Ale podívejme se, vy máte na voze brněnský číslo. Vy jste z Brna. Vy jste Brňáci, tedy Kabrňáci. No to mě těší, tak dobrý den. Tak vy jste tu. To je zajímavý, že jste tu. No, že já jsem tu, to je samozřejmě, já jsem pořád tu. Byl jsem tu a budu tu. Všichni jsme tady, všichni jsme tu. Mimochodem, jestli vám můžu dát radu, zastavte se ještě někde jinde. Zazvoňte u horníčku, jestli budou doma. Tam dělají dobrý kafe. No víte, proč jsem pořád tady? Jednak proto, že jsem loajální člověk a držím prostě loajalitu a basu se svou mateřskou lodí. To je moje vlast. A taky proto, že víte, venku v cizině je všude strašná nuda. To jenom bačkorový povahy, tatíci a rozšafný fotři se flákají po světě, ale dobrodruh, skutečný dobrodruh je tady. Protože naše vlast přece jenom sem tam poskytne člověku nějaký ten zážitek a nějaké to vzrušeníčko. Teď se těším právě do Brna. Já budu dělat v Brně film podle námětu Milana Kundery, Já, truchlivý Bůh. Takže se tam doufám uvidíme. Kolem kontinentálu nebo internacionálu, nevím, kde budu bydlet. Tak naschledanou v Brně. A televize, co? Z Brna, že jo? Dobrý den, to já poznám, že jste z Brna podle namodralý čočky. Tož děcka poty dál. To je Slez tohleto. Tohle je taky Slez, to celý. Máte tam barvu? Ne, černobílý. Aha. Tak tohle je červený Slez, tohle je růžový Slez a tady máme rododendrony. Ty kvetou fialově ovšem na jaře, teď bohužel to vidíte bez květů. A tahle miska, to není našeho psa. Hero, pojď sem. Pojď sem, hele. To je pro ježka. Tady žije rodina ježků a denně večer jim dáváme večeři. No, nebudem se zdržovat v zahradě, pojďte dál. Psa se nebojte, ten kameraman nežere. Pojďte dál. Jen pojďte dál, pojďte dál. Já si odložím, když dovolíte. Odložte si taky něco. Třeba čočku. Tak posaďte se u nás, jako doma. Já jenom dopíšu větu, abych nestratil souvislost. Hned to bude pár slovíček. Tak. Dobrý den. Ne, že byste rušili, pardon, já jsem měl jenom rozepsanou větu. A naopak, jste vítáni, protože to je právě pro televizi. Totiž to je takhle, já mám dělat takový pravidelný pořad v televizi, tedy v pražské televizi, ovšem samozřejmě i pro brněnské diváky, pokud se budou chtít dívat. A tady si to chystám, mám celou řadu nápadů, většinou vlastních, už asi 3. To jsou tušky. Já tady mám strašně moc tužek nachystáno na to. Včera jsem dostal krásný dárek. Od firmy Ferromed 10 reklamních tužek. Všecky jsem vzal, všecky, protože tušky, to je můj slabý profil. Tušky mě mizejí v domácnosti záhadným způsobem. Já už jsem si udělal takovou teorii, že moje rodina to snad pojídá po večeři s máslem, nebo že to přikusujou k červenému vínu místo slaných tyčinek. Já nevím, jak se to ztrácí. Tak teď mám 10 tužek, celá řada nápadů. To je důležitý mít tušky, protože nápad se vždycky dostaví. Je, já mám nápady. Já mám nápady na Nobelovu cenu, tedy v literatuře samozřejmě, vědecky ne. A než najdu tušku, po bytě nápad je pryč. A já neumím psát rovnou do stroje. Já musím napřed psát rukou na papír, protože mě u stroje ta hlava vypne. Jsem netechnický typ. No ale k věci, já tady píšu takový pořad, jak jsem vám už říkal, pro televizi, který by měl být pravidelný. A rád bych viděl od vás, co vlastně byste třeba chtěli ode mě slyšet nebo vidět. Víte, já bych to chtěl dělat tak, já bych si chtěl povídat s lidma, já bych chtěl mít lidi ve studiu, asi 80 nebo 100 diváků přímo ve studiu, kteří by se mnou si povídali, takové ty moje hovory, a vy ostatní doma u svých televizorů. Ovšem, co si budeme povídat, to záleží taky na vás. Já bych byl rád, kdybyste se mne ptali, kdybyste kladli dotazy, psali a tak dále. A hlavně, kdybyste se mnou měli trpělivost. Bude to experiment, já ten pořad ještě nevím, jak bude vypadat. A teď právě chystám první z nich, který by měl být snad v prosinci, snad v lednu. Tak se do toho dáme. Konečně vy se ozvete a já se dozvím, jak se vám to líbilo, nebo co se vám nelíbilo a rád se přizpůsobím.
Taky máte takovou knížku, ke který se pořád vracíte? Já myslím, že každý má. Některé knížky se přečtou jednou a pak už se k ní člověk nemusí a nebo nemůže vracet. Například detektívka. Jakmile jednou víte, že vrah je zahradník, tak což už byste to četli podruhý, že? Ale třeba jiné knížky jsou takové, že člověk se k ním vrací a do nich vrací jako do rodného města nebo do nějaký krásné zahrady. Já mám tuhle knížku, to je Zmatený muž na hrazdě. To jsou takové prosté vzpomínky jednoho člověka. A já jsem se o té knížce jednou bavil s Janem Verichem a říkal jsem, víš, ono možná naše rodina nežije takovým zvláštním bláznivým, tedy říkám-li naše rodina, tak myslím česká nebo československá rodina, nežije takovým zvláštním, zmateným, poblázněným způsobem, jako třeba rodina americká. On říkal, víš, že vůbec ne, že i u nás se dějou blázniviny a podivnosti a veliký legrace v rodinách, jenomže nemáme ten smysl pro humor, aby jsme to takhle zachytili a popsali, jako tady ten autor. A já jsem se v tomto duchu tedy pokusil podat několik vzpomínek v té své knížečce Dobře utajené housle. A zjistil jsem, že skutečně v každé i normální rodině se dějou velmi bláznivé a střeštěné věci, jenom je vyhmátnout a popsat. A lidi, to je zajímavé, tomu neradi věří. Lidi si říkají, to jste si vymysleli, tohle se nemohlo stát. Například ti sedmilháři, co mluví do rozhlasu, který já mám hrozně rád. Já věřím, že všecko to, co vypravujou, se stalo. Pochopitelně, protože jsou věci, které se dají vymyslet, ale jsou věci, které se musí v životě stát, protože nikdo by si je nevymyslel. Já jim věřím a mně se líbí ty příběhy. A tohle taky se mně strašně líbí. K tomu se vracím pořád. A to, co jsem popisoval v té knížce Dobře utajené housle, to jsou moje normální vzpomínky a všecko. Všecko, co tam je, se stalo. Tam není nic vymyšleno. Samozřejmě, že to je trošku, jak bych řekl, tedy humorem nadneseno nebo stylizováno, ale všecko se stalo. Já vám řeknu jeden příklad a dokážu vám jeho pravdivost. Jo, pojďte se mnou. No, například tohle, to je taky jedna taková příhoda, kterou jsem popsal v té knížce Dobře utajený housle. Tohle je můj oblíbený obraz, to je Vermeer van Delft, tedy malíř, ta dáma, nevím, jak se jmenuje, ale je půvabná. A já jsem si to koupil, to je reprodukce samozřejmě, to kdybych měl originál, tak už nemusím do smrti pracovat. To je tedy kopie a já jsem jí měl zpočátku strašně rád tenhle obraz. Já jsem před ním sedával a všimněte si, totiž vy si toho nestačíte všimnout v té krátké věce, ta dáma mění výraz očí. To je zajímavé, že když jsem třeba byl večer v biografu a přišel jsem pozdě, tak ona měla ty oči takový vyčítavý. A když jsem ráno vstává, tak zase jako kdyby říkala, tak co, jak jsme se vyspali, dobrý ráno a tak. Ona má, to je zajímavé, ty oči jsou ohromně živý. A s tím obrazem se mi stalo to, co v té knižce popisu, a někteří lidi tomu nevěří, ale je to fakt, já to můžu teď právě dokázat tady. Já jsem byl odpoledne pryč a přišel jsem Jiří Šlitr, kamarád, a vyndal ten obraz z rámu, protože věděl, jaký mám k němu něžný citový vztah. Namaloval ho znovu, jenže místo té půvabné dámy tam namaloval můj obličej ve stejném provedení. Zasklil to a já jsem se v noci vrátil z biografu a už od dveří jsem se díval, jestli zase ta dívka má vyčítavý oči. Už chci říkat, no promiňte, já jsem byl v biografu, snad se nic nestalo. A najednou jsem dostal šok, skutečný šok, protože za tím rámem, za tím sklem, tedy v tom rámu, jsem byl já. Já vám to můžu dokázat, mám to tady. Račte se podívat, tohle zhotovil můj přítel Jiří Šlitr, prosím. Tohle je největší obraz v mým bytě a taky největší vzor mého života a mého řemesla, řekl bych. Charlie Chaplin. To mám strašně rád. Včera jsem četl v novinách, že zase pracuje, skládá hudbu a ozvučuje svůj němý film z roku 1927, myslím, Cirkus. Ten jsem viděl tenkrát, od té doby ne. A nepochybuju, že nezestárl. To je zajímavé, že žádný z jeho filmů nezestárl, že naopak, když to člověk vidí, tak žasne nad tím, jak oproti jiným filmům, třeba dejme tomu vážným, nebo tragickým, nebo sentimentálním, tak ty jeho filmy zůstávají úžasně moderní a živý. Chaplin, to je genius, skutečný genius. Já právě nad tímhle filmem, to je Ze světel velkého města, to si pamatujete s tou kytičkou, slepá květinářka. Právě v tomhle filmu vám jaksi důkaz té jeho obrovské geniality, kdy balancuje ne na ostří břitvy, jak se říká, ale přímo na hrotu jehly. Tam je jedna scéna, kdy on se zamiluje do té slepé květinářky, však si vzpomínáte, a vrací se k ní. Ona sedí v takovém pouličním stánku venku, má koš s květinami, a on si k ní přisedne na takový okraj zítky a
Ona o něm neví, on přišel po špičkách a sedí a ona vezme hrneček, starý plechový hrneček od těch kytek, vypláchne ho pod takovým pouličním vodovodem a vychrstne ho tedy v domnění, že tu vodu chrstla na záhon, tak přímo Charlie mu do obličeje. A zajímavý, že v té chvíli se tedy střetá v tomto gegu největší lidská tragika, protože slepota je jistě z nejhorší rána, která může člověka potkat, s komickým prvkem této situace. A přitom je to scéna, která nikoho nemůže urazit, je vybalancována právě tou Chaplinovou genialitou. Na tohle se podívejte taky, to si zaberte. To je taková japonská hračka, to je vyvážena na takových nitkách obrázky a je to pořád v pohybu, protože v místnosti se vzduch pořád pohybuje, tak ono se to pohybuje taky a má to takové variace různé obrazové. A to má místo televizoru. Ono to taky má bohatší program, tohleto většinou. A na to se vždycky dívám tamhle z gauče, když usínám a pak mám takové podivné sny, že se mi prolíná cvikr s očima, hůlky, cylindr, noha, tedy respektive šněrovací bodka, dýmky. To všechno se tak pomalu otáčí a člověka to uvádí do snu. To je hezká věc. Jo, teď jsem si vzpomněl ještě k tomu Chaplinovi, jak jsme mluvili o Charlie Chaplinovi. Pardon, je to zapnutý? To je totiž takový mikrofon, to mi dali na krk a to se dá vypnout. Zapnutý, už mě se slyšíte, obrovský vynález. Mě bylo divný, protože já jsem s mikrofonem dělal často, ale vždycky ten mikrofon je na něco zapojen, když to tenhle, jak vidíte, končí tady a nikam nevede. Ovšem, tedy vědci mě vysvětlili brněnští, že to je pokus o bezdrátový mikrofon, první pokus. Budou usilovat stále ten drát zkracovat, až tedy vývojem vědy a techniky dojdeme k úplně bezdrátovému mikrofonu. Zatím ještě drát musí být. Ten si můžete tedy buď zastrčit do kapsy nebo za ucho, to je úplně jedno, to vysílá pořád. Jo, ale k tomu Charlie Chaplinovi, co jsem chtěl říct. Já jsem jednou viděl takovou zajímavou věc, která mě poučila o tom, v čem je asi síla nebo druh nebo kvalita jeho projevu a jeho humoru. Bylo to v televizi právě. Byla nějaká taková estráda a konferenciér si vymyslel takovou soutěž. Rozhlásil do kamery, říkal, kdo dovede imitovat Charlie Chaplina, ať přijede okamžitě do studia a tady nám ho předvede. Taková soutěž. A přijelo tenkrát, já jsem tam byl, v zákulisí jsem se na to díval, přijelo asi 10 takových mladých kluků, nadšenců. Samozřejmě, že všichni to byli nesmírní fandové Charlie Chaplina a tak, co sehnali doma buřinku, hůlčičku, namalovali si fousky, starý kabát nějaký a nastoupilo 10 Chaplinů na jevišti. A dostali úkol, tam stála slečna, každý z nich dostal kytici a úkol zněl. Vyznejte té slečně lásku tak, jak by to udělal Charlie Chaplin. Já upozorňuji, že nechci jaksi zesměšňovat ani tu akci, ani to úsilí těch chlapců, kteří se snažili co nejlépe napodobit ten obraz Charlie Chaplina, který v sobě každý nesl a miloval. A jeden po druhém tedy šel a předváděli tuto etídu, by se řeklo hereckou, a já jsem se na něj díval a říkal jsem si, jak všichni, kteří milují Chaplina, se mýlí. Jak všichni v té chvíli začali dělat komické věci, zakopávat, pajdat, upadli, zametali tou kytkou zem, než si před ní klekli. A jak všecko to bylo omylné, jak právě Charlie Chaplin v takovéto lirické scéně by byl nesmírně vážný, tragický. Vzpomeňte si třeba na Zlaté opojení, na jeho oči, které se dívají jenom za tou láskou. Jak jeho humor je v podstatě neděláním legrací, jak on nevolí komické prostředky, jak je nesmírně vážný, jak bojuje, zoufale bojuje o zachování vážnosti a důstojnosti toho malého človíčka, kterým je. A tak jsem se tehdy díval na ty chlapce a říkal jsem si, díky vám za tuto snahu a tak dále, ale ta lekce je k nezaplacení, protože Chaplinův humor je v podstatě ohromným vážným úsilím o lidskou důstojnou akci. A to též mi připomíná to, jak jsem říkal o těch klaunech. Jean-Charles Rivel mluvil o tom, že klaun se má učit od dítěte,
Tak jsem si to uvědomil jednou, když jsem pod dojmem těchto jeho slov pozoroval takového malého chlapečka, který vezl vozíček. Šel po ulici a měl takovou dětskou hračku na provázku, měl vozejček takovej a táhl ho za sebou. A to jsem viděl, co to je klaunská akce. On šel a přišel k rohu chodníku. A teď vystoupil na ten chodník tak, jak vystupují jenom děti a Charlie Chaplin. To jest napřed jednou nohou a pak druhou dosadil. Čili nepokračoval v té chůzi, nýbrž dosadil. Tak, jak Chaplin chodí po schodech, že vždycky tu nohu dosune a zase jde o schod dál a tak dále. Šel dál, ten vozíček ale narazil na ten chodník, tak on se otočil, chvilku přemýšlel, v čem to je ta závada, pak se vrátil, ten vozíček dal na ten chodník, pokračoval, z toho chodníku o 2 metry dál se stoupil, zase tím způsobem čeplinovským, anebo dětským, vozíček za ním dojel, spadl, on se zase otočil, přemýšlel, co to je, viděl, že vozíček spadl, tak se stoupil, narovnal ho a teprve pokračoval v chůzi. To jednoduché překročení toho chodníku byla dokonalá klaunská akce. Totéž transponováno do světa dospělých a do manéže je perfektní klaunská akce. V tom jsem si řekl, ten Charles River měl pravdu, ano. Klaun je dítě člověka, proto máme rádi. To jsem ještě chtěl dodat. Tuhle fotku mám hrozně rád. To je barevná fotografie a je na ní nějaký starý klaun. Jméno jsem zapomněl, viděl jsem ho, měl bych ho znát, ale už jsem zapomněl. Já mám vůbec rád klauny. To je moje veliká láska taková. Já jsem vždycky dojat, když do manéže vstoupí klaun. Já jsem viděl třeba takovou obrovskou lední reví, kde bylo všecko možné, kde byly desítky tanečnic a podívaná, fantastická podívaná barev, kostýmů, efektů. A najednou uprostřed té reví se stala taková věc, že ty veliké reflektory zhasly, nastala čirá tma, rozsvítily se a na celé té ploše, kde do téhle chvíli tančilo snad 50 nebo 100 děvčat, stala jediná postava a to byl takový starý, otrhaný klaun. A v té chvíli se přiznávám, že mě vlítly slzy do očí, protože najednou jako v malý zkratce tam stálo lidstvo, nebo lidství, jak chcete, nebo člověčina prostě. A ten klaun dělal své číslo, jak by se řeklo, svůj výstup s kolem, s bicyklem. A to nevězilo v nějaké akrobaci na tom kole, to vězilo spíš v takových pocitech človíčka, který by strašně rád na to kolo nasedl, není jeho, bojí se a teď s ním hraje. Bylo to vynikající, bylo to ohromný a já jsem si říkal, zaplať pánbu za to, že jsou klauni. A že ta síla je, že je živá, i když je to snad v úpadku, nebo to ubývá, já nevím. Já jsem viděl jednoho velikého klauna, který tady vystupoval, to byl Španěl, jmenoval se Charles Rivel a on pracoval kdysi ve společnosti Freda Karna, to byla pantomimická společnost v Londýně, kde začínal Charlie Chaplin. A tento Charles Rivel měl celou rodinu, ten měl syny, klauny a celou rodinu klaunskou takovou, to byly obrovské věci. Vystupoval v Praze jednou, jedinkrát. Dělal nádherné věci, překrásný, dojemný, poetický, lirický, smutný, tragický, řvali jsme smíchy přitom, výborný klaun. A zajímavý, tehdy se ho ptali, kde se ta svá čísla učí, kde bere, jak se říká, inspiraci. A on říkal, pojďte se podívat, tady v Praze. A vedl je. A zavedl je na dětské hřiště, na takové to venku, jak je pro ty nejmenší. Říkal, pozorujte ty děti. A přesně, klaunství je dětství lidstva. Já se přiznávám, já jsem se jednou pokusil udělat klaunský číslo s Mirkem Lipským. Totiž dělat klauny. Chtěli jsme si nacvičit jedno klaunské číslo, protože nás to lákalo. A šli jsme za tím účelem dokonce do artistického učiliště v Praze tady, kde nás napřed učili stát na hlavě, proč to nevím, ale taková průprava to byla. A zajímavé bylo, že řemeslně jsme došli v tom nácviku toho čísla přesně k určité hranici, až tam, kam se dalo dojít hereckými prostředky. A pak najednou byla mez, za kterou už se nedalo jít, za kterou asi začíná zvláštní, specifické, vzácné řemeslo klaunérie. A za to už jsme se nikdy nedostali. Tam jsme nemohli. Tam jsem cítil prostě, že to končí, že je konec. A pojď sem ničemu. Kde jsi byl? Tam najednou jsme viděli, že prostě klaunství je něco jiného. A že se na to prostě hereckými prostředky nestačí. Verich mě to jednou hezky vykládal. Ten říkal, víš, klaunský číslo se nedá nacvičit, vymyslet, naskoušet. Klaunský číslo je něco, co vzniká léty.
Klaun ho dělá napřed v nějakém malém prostředí, v nějakém kabaretu, v malém cirkuse. A dělá ho rok, dva roky, 10 let, 15 let. Náš vynikající klaun Beda Luck to své číslo dělal celý život. A bylo perfektní. Dělalo i na dvorech králů a před různými veličinami. A to bylo perfektní klaunské číslo. A tehdy jsme viděli, co to je. Že tedy být klaunem je něco velmi, velmi těžkého a velmi specifického. Vzpomněl jsem si znovu na toho Charlese Rivela, který mluvil o tom dětství a ono na tom něco je. Já jsem si tehdy říkal, co to je klaun? Je to v kostýmu, je to v masce, nebo je to v pohybech, nebo je to v tom řemesle? A zjistil jsem, že klaun je něco jiného. Klaun je myšlení. Klaun je zvláštní druh logiky. A to je dětská logika. Proto jsou klauni tak roztomilí a tak okouzlující a tak dojemní, že nám vracejí vlastně svět našeho dětského myšlení, toho bezelstného, podivného, neskušeného myšlení, že ta absurdita klaunských kousků je jiná než absurdita potom těch rafinovaných tvůrců absurdy, kteří už potom myšlení obracejí jako rukavici na ruby, když to klaun ten počítá s něčím ještě před myšlenkovým světem. Proto mám klauny rád, proto je miluju a jsem šťastný, když vidím dobrého klauna. Je jich málo, chtěl bych zase nějakýho vidět. No jo, tak si tady povídáme a přitom je tady spousta hlasů, který čekají na odpověď. To je taková hora mého nečistého svědomí, to je korespondence. Co všecko lidi píšou, většinou chtějí třeba, nevím, podepsat fotografii, jako tady, tuhle, tu hroznou. Ale jsou různý dotazy. Například mě napsala jedna dívka ze Slovenska, jestli bych jí nekoupil šaty, nebo aspoň látku na šaty, že má rozlučkový večer a že bych chtěla, kdybych jí koupil nějakou pěknou látku na šaty. A udává mě dokonce míry. No, já myslím, že jsem jí nevyhověl. Tady je pořad Mates. Moc se mně líbí váš Mates a ještě víc malý Matýsek. Chtěl bych ho mít. Kde se může koupit? Tak vidíte, žák druhé třídy z České Lípy. No, já nevím, kde se může koupit. Já jsem ho sám dostal a už jsem ho věnoval jinému malému chlapci. A jsou tady různý dotazy, různá přání. Například já jsem dělal v Karlových Varech, dělávám takové rozhovory během filmového festivalu s různými herci a herečkami. A letos taky jsem dělal několik takových rozhovorů. A tady mám několik dopisů, kdy se mě ptají, hlavně děti, že prý jsem tam rozmlouval s tím Vinetuem, s Pierre Brissem tedy. A jelikož on mluvil francouzsky, co prý vlastně v tom rozhovoru říkal. Tak na to mám několik dotazů písemných tady. No, já vás asi zklamu, milí tazatelé, protože já jsem s Pierrem Brissem nemluvil. To bylo tak, já jsem tam dělal rozhovory s několika herci a herečkami a mezi nimi byl rozhovor s Pierrem Brissem. A jestli jste si všimli dobře v televizi, tak tam byla jenom ruka s mikrofonem, která se k němu přiklonila a on hovořil. A právě ta ruka nebyla moje. Ještě předtím ten rozhovor a potom ten rozhovor jsem byl já, ale ten den jsem tam nebyl a ten mikrofon prostě za mě někdo podržel. Takže i já jsem přišel o ten požitek mluvit s rudým gentlemanem Vinetuem. A tak to jde řada nejrůznějších dotazů a já mám vždycky nečisté svědomí, když si to pročítám, protože nestačím, vidíte to sami, nestačím na všecko odpovědět. Tak se na mě nezlobte a snad vám stačí tato omluva, že se omlouvám těm, kterým jsem neodepsal. No jo. Tohle je moje temná komůrka, tady si dělám fotografie. To je takové místo, kde člověk dovede ohromně si odpočinout a já to dělám hrozně rád. Já neříkám, že dobře, ale hrozně rád. To je můj veliký koníček fotografie. Já jsem nikdy nevěděl, že budu fotografovat, ale člověk má mít koníčka, tak jsem si jaksi k stáru našel tohleto. Já jsem první lekci fotografování dostal vlastně už v dětství. Můj tatínek byl vášnivý fotoamatér, ovšem to ještě byly takové ty kamery, já nevím, jak bych to popsal, takový s tou vytahovací harmoničkou, že jo, které se stavily na stativ. Tatínek vždycky zmizel pod tou jeptiškou, pod tím černým glotem takovým. A někdy fotografoval bleskem, ovšem to nebyly blesky jako dneska, tady elektrický, to vždycky nasypal na takovou misičku magnézium, to uvedl do pohybu, takže celá místnost byla začazená, obrovský blesk, vyděšený tváře rodiny se tam objevily potom. A první takovou lekci v té technice vyvolávání a zvětšování, tedy zvětšování tehdy vlastně ještě nebylo, pokud vím,
tak jsem prožil s odpuštěním na toaletě, protože tatínek měl temnou komoru zařízenou na toaletě a před sebou, když seděl tedy na ony míse, nebo jak bych to řekl, měl takové prkénko a tam byly mističky, vývojka, ustalovač, voda a tak dále. A měl desky, to byl aparát na desky samozřejmě, a vždycky tu desku, ten osvit, jak se říká, nebo expozice, zavřel do takového dřevěného kastlíku. A s hodinkama v ruce stál u plynové lampy, to se ještě svítilo na plyn za mého mlada, a točil s tím takhle před tou plynovou lampou, sledoval ty hodinky, pak to rychle zavřel, utíkal se mnou na záchod, tam to ponořil, já jsem seděl na jeho klíně, jsem byl ještě maličky, tam to ponořil tý vývojky a tam jsem poprvé viděl ten podivný, krásný proces, když z té tmy leze tvář nebo krajina ven. A možná, že tenkrát už mě to začalo vlastně přitahovat, ta mágie té fotografie, protože pro mě to je taková krásná mágie. Člověk zastaví čas vlastně. Zastaví setinu vteřiny, nebo desetinu vteřiny, nebo tisícinu vteřiny. A zůstane něco, co by pominulo, tak zůstane trvanlivě. Já na to vzpomínám strašně rád, na tyhle chvilky, a konečně mám spoustu fotek, protože tatínek pochopitelně fotografoval hlavně mě. Takže vlastně já mám spoustu fotografií, když dovolíte, abych vám některé ze svého dětství ukázal. Račte dále. Tak tohle je to album. Tady jsem v kočárku, tady ještě nejsem vidět. Všimněte si, to je zajímavé, jak ty kočárky vysoký, na těch vysokých kolech se vrátily zase do módy. Dneska je to nejmodernější kočárek vůbec. Tehdy to byla secese, nebo jak by se řeklo. Tady jsem vevnitř, ale ono bylo co vozit, protože já jsem při narození vážil 5,5 kg. Tak tady jsem jaksi ještě skryt v hlubinách kočárku, kdežto tady už se jevím, tady už jsem na povrchu, vydolován tedy. Všimněte si, že ta tvářička už je hezky široká, já nevím, jaký objektiv musel otec používat na to, to je moje maminka samozřejmě. A tady jsem po koupeli, to je, sami vidíte, jak jsem čistý, vzorně vymydlený, na kožešině. Ovšem neležím, jak se obvykle dělávají děti ležící na kožešině, já sedím, protože otec byl avantgardní fotograf. Tady jsem u kamaráda. Z těch čtyřech jsou tohle dvě loutky, tohle dva jsme my. A z těch dvou jsem tohle já. To jsem já, ano. Jazyk mám venku, všimněte si. No a dál. To jsem v seně tady, tedy v kupce sena, ne snad v séně. Taky jazyk venku, to je zajímavý, to mě zůstalo do dneška. Ještě dneska, když píšu, tak někdy neuvědoměle dávám jazyk mezi zuby. Proč? Nevím. Tahle fotka je pryč, ta by vystupovala někde asi. Jsem s králíkama, jsem opálený, to bylo asi v létě. Tady mě byl rok, 10. listopadu 19. To mě byl rok, tak to je taková jubilejní fotografie. To je to též na téže silnici. Roční. Tohle je první krůčky tady, to jsem se batolil, ještě mě vodili, jak vidíte děti. Tady krmím slepice, to je v Plzni na dvoře u babičky, to bylo krásný dvůr. Co je to tady? To babička prala na dvoře prádlo a tatínek samozřejmě zhotovil snímek, okamžitě tatínek neustále mě pronásledoval aparátem a sotva stiskl spoušť, tak já jsem přepadl do těch necek. Vytáhli mě úplně mokrýho. Já byl velmi labilní dítě, velmi labilní. Já jsem padal pořád a vždycky na nos. Tady jsem s kačátkama, to bylo v Letinech, je lázně Letiny. To jsou vzpomínky. To byly nádherný malý, nebo jsou nádherný malý secesní lázničky. To je všecko v Letinech. Než to tohle ne, to je na Saník. Tady mám vyšívaný kožíšek, takzvaný svéráz, folklor. Tady jsem z ovcí, to je tatínek a přivedl ovečku, já jsem se strašně bál. Já jsem se bál všeho. Já byl pitomé dítě taky, nejen labilní. Vovce jsem se strašně bál, tatínek mě uklidňoval, neuklidnil. Samozřejmě to je jediná chvilka, kdy jsem nebrečel. Já jsem brečel většinu celého dětství. Tohle je takový vzácný snímek, protože jsem tady už v uniformě, ovšem skoro jediný, protože pak na vojně mám snímky, které bych spíš nerad ukazoval. Tohle je na Lochotině, to je v Plzni takový park na Boleváku ve vodě, račte se podívat, to je takový akt, abych tak řekl, že jo. A už je to potrhané taky. No jo, to je všecko na Boleveckém rybníku. Tohle jsem s bratrancem. To byl výborný kluk, se kterým jsem strávil celý dětství. Byl o 6 let starší než já a umřel, když mu bylo 20. Taková zvláštní, tragická věc. No a bylo to celé moje dětství s ním. Tohle je takový humor, abych tak řekl, že dítě zneužito k legraci. Já to nemám rád, já bych sám vlastně dítě k tomu nikdy nenutil, ale naši měli takový nápady a otec mě vyfotil takhle, jak sedím a čtu noviny a v cylindru. Tady jsem šel na tenis. Zajímavé je, že na čepici mám napsáno Slávie, což mi zůstalo,
To jsem se všiml až teď, já jsem nevěděl, co je tam napsáno. Tak patrně možná, že už v dětství pramení moje slavistická příslušnost, za což se omlouvám všem Spartanům u televizoru a příslušníkům jiných klubů našich. Při hostině, dosím měl takový stoleček spojený ze židlí, abych nespad, nebo abych se nepobrindal. No a tady taky, zase jsem tady za Pierrota. To je zajímavé, že já jsem byl dítě velmi takové stydlivé a nekomediální, ale moje matka, která byla v podstatě jaksi takový komediální talent, ale nikdy divadlo nehrála, tak mě nutila k těmhle nepředloženostem, že mě oblíkla za takovou opičku a vodila na dětské maškarní bály. Já jsem se strašně styděl, ale možná, že tam pramení třeba to moje herectví nebo co. Tohle mě zhotovil otec, to byla taková loutka, v podstatě to byl trakař a to jsem vezl v takovým dětským průvodu po Plzni. Před radnicí. Přesně před radnicí to přestalo fungovat a já, protože jsem byl vzteklé dítě, nejen labilní a pitomé, ale taky vzteklé, jsem to rozkopal. Maminka mě marně uklidňovala, chtěli mě polivat vodou a mýval takový záchvat i vzteku. To jsem rozkopal před plzeňskou radnicí. No to je z toho dětského bálu, to už jsem říkal, pardon, to sem nepatří. To jsem já dvakrát. To tenkrát tatínek, později to dělal Verich v Císařově pekaři, tak takovou tu dvojexpozici a tatínek se mnou už to tenkrát zhotovil. Normálně vykládám, že jsme byli vlastně dvojčata a že jeden z nás se utopil a že do dneška nevíme, který, že jsme si byli tak podobní, že do dneška není jisto, jestli jsem se utopil já nebo můj bratr, ale to není ode mě, to je myslím ze Švejka. A tady zase v nějaký masce, za Indiána, to je taky z maškarního dětského bálu. Takže to byl určitě nápad mé matky. No a to je zajímavý, tady končí album. Každé dětské album někde končí. Proč? Těžko říct. Jestli si přestal tatínek fotografovat? To už přesně nevím. Ale tady na těch saních s kamarádem Vládě Humlem z Plzně a se svým bratrancem, to je poslední, co z dětství mám. Později ještě možná nějaké, to už jsou maturitní a studentský a tak. Tak to je asi všecko. Tak vlastně díky vám jsem se zase po dlouhé době podíval do toho dětského alba. Je to zajímavé to počase zase vidět a prohlídnout si to. To je zajímavé taky, že se vždycky vynoří zase jiné vzpomínky, než když to člověk viděl třeba před rokem. A to mě taky připomíná jeden dluh, který mám. To je taky takovej vlastně literární dluh, závazek. Já jsem uzavřel smlouvu se západočeským nakladatelstvím v Plzni. To jsou rodáci tedy. Abych napsal knížku takových vzpomínek. A já bych hrozně nerad psal osobní vzpomínky. Já si myslím, že osobní vzpomínky nemají cenu, pokud nejsou objektivně aplikovatelné. Tedy pokud zase jiným lidem třeba nevybaví jejich vzpomínky. Kromě toho já jsem nezažil nic tak zajímavého, aby to stálo za literární zpracování. Ale já si myslím, že jak čas plyne každému, takže z toho času najednou vznikají takové ostrůvky, takové pevniny, takové jistoty, ke kterým on se vrací. To jsou takové ty okamžiky, na které jaksi nemůže nebo nechce zapomenout, které se vynoří buď jeho vědomým úsilím, nebo bez jeho vědomí a najednou je tady kus pevniny. A on ví, tohle jsem byl já v 10 letech, tohle jsem prožil ve 13, tohle v 18. A tak z toho proudu toho tekoucího času vzniká cosi jako řada pevnin, jistot, hodnot, kvalit a tak dále. A já bych chtěl psát knížku o tom, co to je rodáctví, co jsou to vůbec vzpomínky, co jsou to tyto jistoty v proudu času, obracet se k ním, vracet se k ním a tím třeba jiným lidem vybavit, že i oni, každý má takové kusy pevné půdy pod nohama. Nevím, jestli to bude zajímavé, já jsem to prožil tedy jaksi málo, ale zajímavé jsou takové věci, třeba já mám takový dluh vůči jednomu člověku, to byl mladý básník v Plzni tehdy a byl takový veliký náš idol, psal do studentského časopisu a byl to vedoucí celého takového kulturního dění v Plzni, doktor Königsmark, tedy tehdy Pepík Königsmark. A já jsem asi v 15 letech napsal takovou první, no, se nedá říct povídka, jakou první prózu, nebo jak bych to nazval. Jmenovalo se to Útržek jara, bylo to takhle dlouhý, úplná blbost. A já jsem to poslal do studentského časopisu právě Pepíkovi Königsmarkovi a měl plné právo a dokonce bych řekl kulturní povinnost to zmačkat, zahodit a nevěnovat se tomu. A on mě napsal tehdy překrásný dopis, ještě ho mám schovaný.
A napsal mě, že bych měl číst moderní prózu, že tam mám zajímavý výrazy, neotřelé, jak tehdy řekl. Poradil mi, koho mám číst, které autory. A zajímavý bylo, že tímhle dopisem, vůbec tím projeveným zájmem, mě otočil o 180 stupňů. A já jsem se najednou začal zajímat o literaturu, o divadlo, o umění vůbec. Zatímco do té doby jsem četl Červenou knihovnu, Irču a Lexu a podobné tedy, podobná díla. A já na to vzpomínám ne, protože to je moje osobní vzpomínka, ale protože si říkám, že každý možná v 15, ve 14 letech by potřeboval někoho, kdo by mu řekl, podívej se, v tomhle seš dobrý, jdi dál, jdi hloub, jdi rychleji, jdi tímhle směrem a tak dále. A to si na něm nesmírně vážím, že to vůbec udělal. A tak jsem mu dlužen tu knížku vlastně, protože on je dneska vedoucím to nakladatelství v Plzni, tak bych mu chtěl tuhle knížku o svých rodáckých pocitech napsat. Kdy se k tomu dostanu? A já bych rád letos na podzim. Já to mám dost tedy dělat, ale taky mám jezdit s kinoautomatem, který zase vzniká a máme někam s tím jít, ale tohle rodáctví já považuji za takový první úkol nějak o tom vyprávět. No já jsem žil, přiznávám se do té doby, než ten Königsmarck mě tak obrátil na víru pravou, tak jsem žil strašně nekulturně, to tedy je ostuda. Kdybych já vyprávěl to, co jsem vídal v divadle a ve filmu a co se mi líbilo a čemu jsem věřil, to bych se styděl veřejně dneska, zvláště do televize, prohlásit. Tak to je asi všecko, co mám zatím v hlavě o tomhle literárním závazku, který bych chtěl podniknout. Ale v podstatě je to tak, člověk si vzpomíná na určité věci, některé zanikají, některé dostávají jiný význam odstupem času. Je zajímavý, jak člověk třeba ve 13 letech přeceňuje, nebo v 15, nebo v 18, si říká, tohle nepřežiju, nebo tohle je nemožný vyřešit. A najednou čas uplyne a vidíme, že to vůbec nebyl problém, že to vůbec nebyla bolest, že to nestálo za tu pozornost, takové ty drobné neúspěchy, třeba školní. No. Tady bych měl vyprávět, jak já jsem studoval. Já jsem v terci propadl z češtiny ve 13 letech. A jednou jsem se o tom zmiňoval jednomu našemu básníkovi, dokonce národnímu umělci. Říkal jsem, podívejte se, přinesl jsem mu svou knížečku s věnováním, drzost taky věnovat spisovateli prvotinu. A říkal jsem, no vidíte, tak jsem napsal knížečku a v terci jsem propadl z češtiny. A můj profesor češtiny vždycky nad mýma kompozicema říkal, jednu poznámku měl vždycky. Říkával, Horníček bude spisovatelem a bude mít 3 tajemníky na gramatiku. Čili oceňoval jaksi, že mám nápady nebo sloh, nebo já nevím, co to oceňoval, ale viděl, že tedy s gramatikou jsem na štíru. Tak mě nechal propadnout v té terci a já jsem mu za to vděčen, protože každý propadnutí je občas dobrý. Člověk nemá mít úspěchy, i na divadle se má propadnout. No a tak jsem to vyprávěl tomu našemu národnímu umělci a on mi říkal, v terci. Já propadl v septýmě z češtiny. A protože jsem mu nevěřil, tak sál do Almary a vytáhl vysvědčení, aby mě přesvědčil. Čili to jsou takový ty okamžiky, kdy člověk, mladý člověk, anebo jeho rodiče, nebo okolí, vytvoří v něm povědomí, to je hrůza, ty jsi propadl, co se to děje, to je neřešitelné, s tebou je konec a tak dále, vůbec ne. Teprve po čase pochopíte, že zaplať pánbu za to, za ty neúspěchy a za ty maléry a tak. Já myslím, že to má být. Když si člověk jak si hledá ty pevné body, které vytvářejí jeho vzpomínky, nebo jeho domov, nebo jeho život vůbec, tak já myslím, že k ním taky patří sousedé, bych řekl. Protože to snad je v geometrii, nebo v deskriptivní geometrii, račte mě opravit, že souhrn určitých bodů dá další bod nějak, nebo něco takového jsme se učívali. Já jsem to nevyznám. Tak sousedství je taková zajímavá hodnota života. Já vzpomínám na takový svý sousedy ze školy. Samozřejmě si nepamatuju, kdo vedle mě seděl v první obecný. Já jsem nechodil do obecní školy, jak se tehdy říkalo. Já jsem chodil do takový, skoro bych řekl, zvláštní školy, a to má ještě horší dneska zvuk. Já jsem chodil do cvičné školy. Cvičná škola bývala při pedagogickém ústavu. A cvičná byla, protože na nás se cvičili budoucí pedagozy. Pedagogové. Nebo pedagozy? Obojí je správný. Pedagozy. A my jsme měli totiž, to bylo zajímavé tím, že jsme měli vlastně už od první třídy profesory, my jsme neměli učitelstvo, my jsme měli profesory. A mě učil v první obecní profesor Ferbas, který je zajímavý tím, že to je otec Věry Ferbasové, tedy herečky.
Ona tehdy vyhrála v Plzni dokonce soutěž, ona byla mladičkou královnou krásy, Miss Plzeň, nevím v kterém roce. Taky bych to neřekl. Takže já jsem měl různý sousedy ve škole a vždycky já jsem ještě v těch prvních 5 třídách, tedy jako dítě, jsem byl vzorným žákem. Já jsem byl vzorný dítě, ale ne z nějakého životního kladu. To spíš byla taková určitá lenost a neschopnost zúčastňovat se uličnictví. Ale sotva jsem přešel potom do školy reálné, tedy do reálky, tedy na střední školu, tak zajímavý, během prvního čtvrtletí už jsem tuhle pověst absolutně ztratil. V prvním čtvrtletí už jsem měl ředitelskou důtku a napomenutí z němčiny a pak už to se mnou šlo, protože jak se člověk zavede jako firma, tak už to s ním jde. Pak může 3 roky sekat dobrotu, ale už je to ten, který v prvním čtvrtletí reálky měl ředitelskou důtku a už se to z něj nesmaže. A já jsem v terci, jsme byli na výletě s panem profesorem Devetrem a pak jsme se vrátili, krásný výlet to byl na Chocko, statek Jana Koziny, Trhanovský zámek, pomník Jindřicha Šimona Bára, tyhle ty věci. Pak jsme se vrátili a on to takzvaně hodnotil před třídou a už tehdy říkal tak, a příští rok tedy v kvartě pojedeme na 2-denní výlet, ovšem nepojede Horníček. Já jsem úžasně říkal, jako co má být? A on říkal, jo, příteli, vy jste si předčasně ve vlaku rozbalil bombóny, když ještě nebyl dán povel k mlsání, a lezl jste na podstavec pomníku Jindřicha Šimona Bára. A zajímavý bylo, že on si to v kvartě vzpomněl a já jsem opravdu na výlet nejel. Ale i za to jsem mu vděčen, každá lekce je dobrá. A já jsem se dával ve škole tehdy na reálce s Vaškem Plešerem, dneska tedy inženýr Václav Plešer. To byl výborný kamarád, je výborný kamarád a my jsme spolu seděli několik let a prožívali jsme spolu strašný legrace. My jsme byli hrozný smíškové ve škole a v sextě, když přišel náš profesor třídní, první den, 1. září do třídy, tak první, co udělal, se podíval, kde sedím, a když viděl, že s Plešerem, tak říkal, Plešer dozadu, Horníček dopředu, a rozesadil nás v domnění, že tedy tím zruší nějakou zábavu ve třídě, ale nezrušil. My jsme potom spolu korespondovali na tu dálku, vždycky to sousedství zůstalo. To je zajímavé, že dobrý soused zůstane, i když se odstěhuje sousedem. Třeba když pan profesor Karásek, to byl zase němčinář s obrovským zrzavým bíbrem a s takovýma vlasama, on byl z opery Richarda Wagnera postava, vypadal vždycky, a on recitoval. Někdy česky taky. On nás učil němčinu a někdy na něj přerušil lekci a říkal, já vám něco přednesu. A to už bylo vidět na něm, jak se vnitřně soustředuje. A já jsem seděl v první lavici, tedy přímo pod ním, pod katedrou, a Vašek Plešer seděl asi v předposlední lavici, úhlopříčně přes třídu. A začal takovým mohutným, patetickým hlasem, asi jakým hrával divadlo Kopecký, tedy Matěj Kopecký, aby to nebylo na Miloše, Matěj Kopecký, kde začal recitovat Vrchlického Zbroj Alexandrovou a teď těžce recitoval. A já přesně věděl, já viděl na té katedře, se mi promítal výraz Vaška Plešera tam vzadu a držel jsem se, říkal jsem si, nesmím se otočit, nesmíme teď v té chvíli se setkat zraky. No a on doříkal tu Zbroj Alexandrovu s ohromným patozem, pak takhle sundal brejle, položil je na katedru, opřel se oběma rukama takhle tvář, zahleděl se z okna a říkal, hvězdičko zelená v zénitu. Zase liriku, aby jsme viděli, že ta jeho škála je bohatá. A v té chvíli já jsem pomalu asi jako pan Řehák švenkoval, očima také na toho Vaška Plešeru dozadu a přesně, když jsem na něj došvenkoval těma očima, tedy dojel, tak on s kapesníkem v ústech mizel pod lavicí. Pomalu tak, jako se propadal do bažiny a zmizel. A tak to bylo zlé, protože jsem v té chvíli poprskal katedru, konec, profesor mlátil do toho katedry, tak končívaly ty recitace. To byl soused, Vašek Plešer to byl soused, s tím jsme zažili moc. Ale sousedi jsou dvojí, já bych řekl, souseda si člověk někdy volí a někdy je mu dán osudem. Já měl ještě jednoho výborného souseda, to už nebylo ve škole, to bylo v Praze. Mě vlastně do Prahy dostal Vlastimil Brodský, tedy Vlastík Brodský. On byl ve Větrníku a za války jsme se seznámili, když přijeli do Plzně hrát. A sotva skončila tedy jaksi revoluce, tak už v červnu jsem odjížděl do Prahy a stal jsem se členem divadelka Větrník. A Vlastík Brodský mě našel nejen tedy toto angažmá, první pražské, ale taky byt. Na chodbě jsme bydleli vedle sebe. A to byl taky výborný soused, Vlastík Brodský. Ten mě moc pomohl. No a dneska mám zase souseda herce. Dneska nade mnou bydlí Lubomír Lipský. Před chvilkou tady byl, strašně se omlouvá, protože pospíchal, chtěl vám něco říct, ale my to uděláme jindy pro Brňáky.
A ten bydlí se nade mnou, či to je taky sousedství. A to je dobrý sousedství, protože máme se rádi léta, už se známe. A taky vlastně on mě jaksi přivedl do tohoto domu, takže jsem mu za to taky zavázán. A to je takový to sousedství, kdy se nemusíme vidět, nebo můžeme vidět, nebo když se zavoláme, hele, Mirek třeba přijde, říká, chybí mě flaška piva, tak já mu ji půjčím, pak mu ji zase vrátím, že jo, za dva dny. Nebo naopak, já si vypůjčím pivo a on mě za to vrátí francouzský koňak, nebo tak. To je dobrý sousedství. Sousedi jsou důležitá věc, já myslím, a vytváří to takovou konstelaci přece jenom. Je to, patří to k domovu a vytvořit si dobré sousedství je taky důležitý. V osobním i celostátním měřítku, pochopitelně. No, já zase chvilku bych se měl podívat do těch svých lejster, protože, jak znovu říkám, mám pro vás rozepsaný pořad. Tak zase něco připíšem, ne? No, dotaz tady padl prý první lásky. No, první lásky to je, obyčejně se říká první láska, protože prvních lásek nemůže být víc samozřejmě. A je zajímavý, že je jich víc, že člověk se v tom sám nikdy nevyzná. Ale já nechci mluvit o prvních láskách takového toho už dospělého nebo skoro dospělého věku. Já bych se chtěl zmínit o prvních láskách, které jsou před tímto věkem a které postihnou každého. A to je, dejme tomu, v době 10 let. Já jsem v době svých 10 nebo od 8 do 10 let prožil 2 takové veliké dětské lásky, ale skutečně veliké a hluboké a vážné nesmírně. Jedna z nich se jmenovala Věruška a hrávala v plzeňském divadle v dopoledních představeních pro děti takové dětské role, například Malého lorda hrála. Později jsem hrál Malého lorda, ne já, ale s Jiřím Suchým v Člověku z půdy, ale to nebylo srovnání. Skutečně ta dívka byla půvabnější než Jiří Suchý. A tu jsem strašně miloval, tu dívku, a je tak horečně a tak těžce, že když jsem ji třeba potkal v plzeňských ulicích, tak jsem byl neschopen pohybu. Dejme tomu, v Plzni se konaly takové slavnosti, kde hrála dechovka a tančilo se a sedělo se odpoledne v nějakém tom parku a tak. A moji rodiče vždycky mě upozorňovali, říkali, podívej se, tamhle sedí Věruška. A v té chvíli, jako když jsem uzavřen nějakým krunýřem, jsem byl neschopen pohlednout vpravo, vlevo, nahoru, dolů, odejít od stolu, jít se projít, jenom abych ji nepotkal. Já ji neznal osobně, ale strach, že bych ji měl potkat, byl tak silný jako ta moje láska k ní. To byla veliká, veliká záležitost. A je zajímavé, jmenovala se Věruška Fučíková. Ano, je to sestra národního hrdiny Julia Fučíka, který byl také z Plzni. Později, po letech, jsem se jí svěřil s tímto svým citem, když jsem s ní pak vystupoval v jednom divadelním představení, protože ona později hrála divadlo taky. A dokonce mi věnovala svou fotografii z toho Malého lorda, kterého tenkrát hrála, ve kterém mě tak okouzlila. Ještě ji mám schovanou. No a druhá taková láska byla v Holíšově. To je taková vesnice, nebo městečko, pardon, mezi Plzní a Domažlicemi a tam jsem jezdil na prázdniny. U nás pracovala v domácnosti jakási Anna Beková, mladá dívka, která mě vlastně vychovávala, rodiče měli obchod. A tam mě vozila k ním do Holíšova na prázdniny. No to byly takový ty klukovský prázdniny se vším všudy a tam byla taková dívka, jmenovala se Rínchen, tedy Marie, ale německý říkali Marínchen nebo Rínchen. A to byla divoká, mladá taková holka, který bylo taky asi 8 let tehdy. A to byla taky láska. To, když jsme se setkali, tak jsme upadli do rozpaků. Já vím, že jednou jsem přijel do Holíšova a ona byla právě u té naší Anny v bytě. A jenom z toho pocitu, že mě vidí, tak utíkala tak, že málem vyrazila dveře. Praštila do dveří, rána strašná, něco spadlo. A to jsou takový ty projevy dětské lásky. Tu jsem měl strašně rád. Nevím, kde je. Mluvil jsem s ním pak v 45. roce. A teď mě napadá, nevím, kde je. To by mohlo být zajímavé, kdyby televize, která má tak obrovský akční rádius a dívá se na ní kde kdo a ve všech krajích, kdyby lidé pomocí televize třeba hledali své přátele nebo své známé nebo své lásky, kdyby třeba řekli, já jsem znal toho a toho tehdy, žil tam a tam, kde asi je. A nebo já jsem miloval jako 8letý můj případ tuto dívku. Kde asi je? A jiná otázka. Ta Anna Beková, která u nás tehdy pracovala a později provdaná Schweinfutterová zahynula tragicky, měla dceru, která se jmenovala Ilze. Myslím, že v 45. roce té dívce bylo asi 12 nebo 13 let. Rád bych věděl, kde je.
Jestli je u nás, jestli se dívá, ať se mi ozve. Mě by strašně zajímalo i co dělá její teta, tedy sestra oné Anny, Růžena, která se jmenovala Kadlecová a žila kdysi v Čáslavi. Já myslím, že by bylo zajímavé, kdyby pomocí televize se takto lidé setkávali, potkávali a kdyby si mohli pohovořit. A třeba jenom se ozvali. Děkuju. Já, když píšu, tak si pouštím někdy gramofon, hudbu tedy. Ovšem, já bych to řekl takhle, mně někdy hudba pomáhá, tak jako třeba troška černé kávy, nebo ještě menší troška červeného vína, k takovému vytvoření nálady, nebo, jak by se vědecky řeklo, k pozvednutí krevního tlaku. To zní daleko lépe. Ale já bych řekl, že hudba pro mě je dvojího druhu. Jedna, kterou poslouchám, pak samozřejmě nepíšu, a jedna, která mě k tomu, když píšu, nebo se učím, nebo si něco čtu, vytváří jenom takovou akustickou kulisu, která mě tak příjemně vzrušuje nějak. S hudbou je to vůbec zajímavé. Já si myslím, že nastala taková inflace hudby. Já si představuju, že dřív, když člověk chtěl slyšet hudbu, takže se někam musel vypravit. Na koncert, nebo na bál, nebo do kostela. Musel někam jít, ujít určitou vzdálenost, sednout si, poslouchat a hudba byla tam. A dneska hudba proniká nejen za člověkem, ale chodí s ním po ulici. Lidi mají kolem krku tranzistory, v kapse tranzistor, v tramvaji, všude. A hudba se stala něčím, jako je hluk, nebo jako je nečistota ve vzduchu. Bohužel, ona za to nemůže. Ale lidi si to sami kazejí. Právě také inflace příběhů. Dřív, když člověk chtěl slyšet nebo vidět příběh, tak musel do divadla, nebo do biografu, nebo si sednout ke knize. Dneska dík televizi, nebo běda televizi, jak u koho, to proniká do bytu, tak jako hudba, a teče to tím bytem pořád vlastně. Je to taková nějaká, je to takové sousedství člověka, které není dobré. Člověk potom už přestane rozlišovat dobrý příběh od špatného, dobrou hudbu od špatné, protože ta hudba i ty příběhy mu tekou bytem, provázejí ho i v lese, na pláži, v chatě, všude. No, já mám rád tedy různý druhy hudby. Ono, když se řekne hudba, to je obrovský široký pojem samozřejmě. Ono to je od dechovky přes folklor a jazz až po Beethovena, je všecko hudba, že jo. A já mám smysl pro dost takovou širokou škálu hudby, nejsem odborník, mám hudbu nesmírně rád. Mám rád jazz, mám rád klasickou muziku. Nemám rád dechovku, ale zase nechtěl bych mluvit proti dechovce. Já tvrdím, že jsou okamžiky a místa, kdy a kam dechovka patří. Protože jde-li člověk po letní mezi v české krajině, tak je to to, jak pravý básník, v hospodě skryté vyhrávají. Ach, Čechy krásné, Čechy mé. No tam potom, když slyším jazz, tak to tam nepatří, to je samozřejmě. Mám rád klasickou muziku, já mám rád Chopina, jeho klavírní koncerty, ty si pouštím, když chci poslouchat, když se chci soustředit. Ale takzvanou pop music, a tak to si pouštím, jak říkám, jako doprovod. Já mám rád Armstronga. Armstrong to je obrovský zpěvák a umělec a je zajímavý, že právě ten jeho hlas, který je, řekl by se, nemelodický nebo nelahodný, který je chraplavý, řečeno tedy laicky, je pro mě výrazem nesmírného lyrismu a čisté lyriky, skutečně. Jeho dvojspěvy s Ella Fitzgerald, já neznám lyričtější dvojspěv, a jsou to oba dva velmi drsné, syrové hlasy. A to je mi důkazem, že lyrika třeba vůbec není volbou prostředků, že není slazením, že není sladkostí. Tak jako humor pro mě není volbou prostředků, tedy děláním legrace, tak taky lyrika je něco jiného. Je to v názoru na svět, je to v pohledu, je to v poloze srdce. A pro mě nejliričtější zpěv je ten starý, drsný, syrový Armstrong. Já bych, když byste dovolili, vám tady jednoho svého oblíbeného pustil. Jestli ho najdu, protože můj syn v tom má absolutní nepořádek. Ano, je to ono. Já, to je zajímavý, už to tam je. Já bych vám chtěl, než pustíme toho Armstronga, poděkovat za tu návštěvu. Já jsem byl velmi milé překvapen, že jste za mnou zase přišli. Přijďte kdykoliv, dveře jsou vám otevřeny. A chtěl bych jenom tak nějak říct, to, o čem jsem tu mluvil, já jsem nechtěl ani nic vyprávět, ani nic sdělovat, ani filozofovat pro Boha. Já jsem chtěl vyprávět jenom několik takových jednoduchých věcí o tom, že každý člověk
má kolem sebe nebo měl by mít takové určité jistoty. To, o čem jsem mluvil, že z toho proudu času vyrostou najednou ostrůvky pevnin, o které je možno se opřít. A já jsem chtěl mluvit o tom, že mám knížky, které mám rád, obrazy, které mám rád, hudbu, kterou mám rád, vzpomínky, které už zůstávají. A v tom, že je nějak takové zázemí, ale nejen zázemí, ono to není jenom minulost, ono to není jenom to, co je, ono to i člověka vede dopředu, protože jakmile si stanoví pevné body svých sympatií a antipatií, tak bych řekl, vzniká takové souhvězdí, které ho vede, tak jako lodníky kdysi vodila polárka. Já si myslím, že v tom je horoskop člověka, v tom, že si sám vytvoří souhvězdí, které je mu dáno. Souhvězdí jeho lásek. Jirka Suchý o tom má krásnou písničku Moji kamarádi. A on tam jmenuje taky Charlie Chaplina, malíře Chagalla, básníka Morgensterna a řadu jiných. A říká, to jsou moji kamarádi, se kterými je mi dobře, kteří mne vedou, o které se mohu kdykoliv opřít. A to já myslím, že je smysl mít takové pevné body, ať už pod nohama nebo nad hlavou, a vědět, to je můj směr. To je horoskop člověka, který není vytvářen náhodou, jak si myslím, ale je vytvářen jeho vůlí, jeho srdcem, jeho city a vším, co chce, dělá, umí, může, nemůže, nechce a tak dále. Tak tolik závěrem. Já jsem vám chtěl říct jenom toto, že i já mám své oblíbené autory, své oblíbené zpěváky, své oblíbené malíře a že je mi s nima dobře. A že s nima chci být tak, jako chci být s váma, protože všecko, co dělám, co umím nebo můžu, je spojeno s našima lidma. A teď si dáme toho Armstronga. Já ho mám hrozně rád. Možná, že se vám někomu nebude líbit, možná, že jo. V tom případě se na mě nezlobte a naschledanou. Until you learn some sense.